Poraz se záběrem nohy je technika, při které útočník v pravém střehu provádí výkrok vpřed se snížením postoje na pravé koleno a tělem co nejtěsněji nalehává na soupeřovu vykročenou nohu. Paže provádí záběr pravého stehna nad kolenem ze spoda a tělem útočník naráží do pravého stehna soupeře a ten padá vzad. Tato technika se dá provést i záběrem obou nohou v podkolení a naražením ramenem do těla protivníka.